cesta Jedie není snadná. Jediové se zlepšují v mnoha oblastech. Tělo, mysl a zručnost v nelehkých situacích. Těmto dovednostem se neučíme kvůli sobě, ale k ochraně druhých. Jsme strážci míru v celé galaxii. A ty se brzy staneš jedním z nás. Připrav se! Znovu! Ale proč jsem vyhrála? To není důvod přestat! Uvolni se. Vnímej sílu. Všude kolem nás.